Čo tam môže robiť tak dlho? No neviem, no. Mali by sme sa tam ísť pozrieť. Dobre, dobre. Poďme, poďme. Tak idem. Ešte kúsok. Jo, už tam budem. Ale víš co, jdi napřed, já se tady ještě porozhlídnu. Okej, okej, počkám tě tam. Tohle je tvůj konec. Ne, prosím. Chlapi, všetko v poriadku? Jo, všechno v pohodě a už jsme připraveni teda, aby jsme je přivezli k nám. Výborně. Tak, až budeme moct, tak... Chlapi, jsme připraveni jíst, můžeme? Jo, můžeme, můžeme. My dva, pojďte ven. Kde to kurva jdeme? Uvidíte. Anem. A dozadu, do auta. Pan, pane! Pryč, utíkej! Stoj! Stoj! Vrať se a pojď! Do auta. Běž, do auta. Dělej. Kde ten druhej? Vidíš. Běž. Anem. To se nám nepovedlo. Co bude dělat teď? Já kurva fakt nevím, co budeme dělat. Musíme něco vymyslet. Hoši, dořídíte. Já. Dobře. Pane, kdo to je? Řekni mi, kdo to je. Kdo já jste ve svině? Kdo to vůbec děje, tak se mi neptěj na takové otázky. Kdo jste? Ale o to se nemusíte zajímat. Kurva. Teď si v klidu sedněte a připravte se na dlouhou cestu. Chlapi, tady nikoho nevidím. Zavolám rukově a to, aby jsme věděli. A radši nic nedělej, jinak tě zastřelím. Co? Já tě varoval. Tak jsme tak, tu. Dobře, dobře. Vy dva, vstávat! Kde to jsme? Dorazili jsme. Pojďte ven. Tak pěkně běžte ven. Já si, já co já tam jdu. Dělej. Já půjdu první. A tady kolem auta, dopředu. Dobře. A co ty, vystup? Pest. Taky. Rovno, pojď, nedopáčka. Dělej. Já to jsem poprvé, musíš mi asi navigovat. Tady, stůjte, rovno. Stůjte. Tak, máme oba dva. Jdeme, pojďte. Dobře. Dělej. Tady nahoru. Kde to jsme, v jakém městě? No tu se nemusíš ty starat. Pohyb. Nahoru. Doprava nebo doprava? Kde? Yes. Asi doprava. Tady doprava. Prava. Tady k tomu poslednímu baráku nalevo. Dovnitř. Dobře. Pohyb. Ome. Dělejte. Neflakejte se. Nešel na mě ty. Co teďka bude s náma? No. To uvidíte později. Teď zase tady budeme držet. Jděte nahoru. Co budeme dělat? Tak, berte si celý. Dobře, já si beru tuhle. A každý zvlášť. Jeden. Dělej, každý, dělejte. No, a zabřete. Manfane! No? Manfane! Kdo to je? Já nevím, musím se odsud nějak dostat. Zatím tady. A já chci se odsud dostat. Nevypejte se ani o ost. Za chvilku vám doneseme něco málo k pití a něco málo k jídlu. Můžete vás zeptat, proč nás držíte? Co jsme vám udělali? Vy jste nás napadli první. To teď není věc, kterou byste měli řešit. Teď tady pěkně zůstaňte. Dobře. Pojďte hoši. Hovada! Jdeme dolů, jdeme špič. Nemluv. Prázdnou lahev, jako děláš si srandu? Nádat. Ne, co spletl asi. Dělat. Dostanete potom. A co dostanu já? Já jako nejsem člověk nebo co? Ty počkej. Co? Jdeme hoči dolů. Davide, zatím asi se odpočneme a počkáme, co se bude dít druhý. Já můžeš odpočívat, když nás říká zajímavý nějací... Nevím kdo, ale prostě nás říká někdo zajímavý a tebe to je úplně jedno nebo co? Já si teďka dělat, když je tady ochránce ještě. A kde je asi Samuel, no? Kde je Samuel, no? Nevím, my jsme ho tam někdy nechali. Nebo ho možná někdo zabil. Jo, a koho by asi zabil? Bez takového oni zabili. Už tady bez takového není tvůj kámoš.
to je... Měl nám pomoct a vysel se na nás. Bez tak utekl a vykašlal se na nás. A teďka nás tady zajali něco tvojí kamarádi. Moji? Jsi tvojí? No jasně. Moji jsou mrtví, víš? To bylo tvoje rozhodnutí do toho domu. No, jasně. Vy se nebudeme se hádat a vyspíme se na druhý den. Dobře, tak to zní jako dobrý nápad. Čau.